ради добровод. No a pojďme k dalšímu autu. Renault Clio Rally 4. Jirka Rybák. David Matyáš. Máme tady zkušenou německou dvojici. Yeah.
střídá právě Jirka Rybák, který jde s Davidem Matyásem. Ty si dojíždějí pro osmou příčku ve třídě. Jirka Rybák sednul do závodního vozu po delší pauze, takže já myslím, že i pro něj to je docela pěkný úspěch. No a máme tady polskou dvojici, Jozef Hodnický a Pavel Kajm.